8. května 1945 Třetí říše kapitulovala. V ruinách Berlína zůstaly jen ženy. Vdovy a siroty přišly během války o všechno. A přitom právě oni musejí odstranit hromady sutě, aby země mohla znovu žít. To jsou ty skutečné hrdinky, jejichž památka je zvěčněna v mnoha velkých německých městech. Je to úžasný příběh. Ty ženy vracejí svýma rukama Německu ztracenou čest. Ale je to příběh příliš krásný na to, aby byl pravdivý. Jen o několik let dříve stejné Němky nadšeně vítali Adolfa Hitlera, svého Führera. V roce 1939 bylo ze 40 milionů německých žen 12 milionů členkami organizace přidružené k nacistické straně. Levá, pravá, levá, pravá. A pěkně s hudbou. A potom Heil Hitler a my odpovídali Heil Hitler. Tak začínal náš den. Nikdy předtím žádný jiný režim nedokázal zmobilizovat ženy v tak velkém měřítku. Národně socialistické matky dbaly na árijský původ a dodávali vojáky na frontu. Režim vyškolil více než 600 tisíc nacistických zdravotních sester. Ve službách Wehrmachtu bylo 500 tisíc pomocných pracovnic. Dalšího 500 000 žen působilo na okupovaném území východní Evropy. Tato čísla svědčí, jak výrazně se Hitlerův režim ve svém vražedném díle o ně opíral. Ženy dostávaly příkazy a plnily je. Byly součástí soukolí systému. Byly součástí režimu, součástí ideologie. Dokonce se propůjčili k tomu nejhoršímu. Stali se bachařkami v koncentračních táborech a podíleli se na mučení a vraždách. Taková hrůza. Ty ženy se staly katany, skutečnými katy. Možná byste mezi nimi našli i psychopatky, ale většina z nich byly obyčejné ženské. Očité svědkyně nacistických zločinů, spolupachatelky či vražedkyně. Kdo vlastně byly Němky Třetí říše? Jak se staly důležitou součástí režimního soukolí? Jak velký byl rozsah jejich zločinů? Jaký je pravdivý příběh německých žen v období Třetí říše? Česká televize uvádí francouzský dokument. Ženy Třetí říše. Listopad 1918. Německé císařství se právě zhroutilo. Starý svět zmizel. Pro obyvatelstvo začíná období otřesů a nejistot. Roky Výmarské republiky jsou poznamenány příděly, obrovskou inflací a neustálým střídáním vlád. Urputné pouliční boje nacionalistů a komunistů připomínají občanskou válku. Všechny tyto události, včetně podpisu Versajské smlouvy, vyvolávaly v lidech dojem, že žijí v mimořádně nestabilní a nebezpečné době. Porážka pro ně představovala synonymum utrpení. Říkali si, že situace může být jen horší, že musí přijít co nejdřív nějaká změna. Německé ženy vyděšené panujícím chaosem už nedůvěřují demokracii a jejím politikům. Frustrované ekonomickou bídou a nezaměstnaností manželů hromadně volají po změnách. Po získání volebního práva v roce 1918 se ženy začínají zajímat o politiku a účastní se schůzí. Zvláště těch organizovaných nacionalistickou stranou, jejíž představitelé promlouvají k davům v mnichovských pivnicích. Vzpomínky prvních bojovnic zůstaly zachovány v dopisech, denících a autobiografiích.
Poprvé jsem slyšela řečníka Adolfa Hitlera. Vrátila jsem se domů a v hlavě se mi honily jeho myšlenky. Měl výrazný jazykový projev a fanatický záblesk v očích. Konečně mi někdo ukázal východisko z bídy německého lidu. Děkovala jsem Bohu, že mi Führera seslal. Ženy se politického života aktivně účastnily hned od vzniku nacistické strany na počátku 20. let minulého století. Byly to ženy, které zažily první světovou válku, tedy bídu i porážku. Tato generace skutečně od počátku podporovala nacistický projekt a politiky, kteří jej vymysleli. V roce 1926 vzniklo první sdružení národně socialistických žen. Ženy v domácnosti, studentky i dělnice, ženy ze všech společenských vrstev se aktivně zapojily do chodu mladé organizace. Během volební kampaně v roce 1932 ještě znásobili své úsilí, aby pomohli Adolfu Hitlerovi k moci. Tiskli letáky, šili vlajky s hákovým křížem, během shromáždění roznášel jídlo a pití přítomným mužům. A někdy i riskovali život. Ano, byli jsme pyšné na naše transparenty s hákovým křížem. V noci, kdy jsem chodila s matkou lepit plakáty nebo roznášet letáky, nás sledovala rudá smečka. Nevím, kde se v nás vzala odvaha čelit takovému nebezpečí. Myslím, že se z nás prostě staly fanatičky. Volební vítězství nacistické strany se stalo i vítězstvím těchto prvních bojovnic. Tisíce jich nadšeně provolávali slávu Adolfu Hitlerovi při jeho prvním vystoupení ve funkci říšského kancléře 30. ledna 1933. Všude byly vlajky, hrála hudba. A pak přišel projev muže, který řekl, už je toho dost. Teď uděláme to, co vám řeknu a hotovo. Byla jsem ještě dítě. Nemyslela jsem si, že to může špatně skončit. Naopak, po letech nestability nás tato slova uklidnila. Fanatismus žen vycházející z víry v lepší budoucnost dokázala nacistická strana plně využít. Pro ženy našla roli, která posílila jejich sebevědomí a především dobře posloužila cílům Třetí říše. Pod rouškou gentlemana měl Adolf Hitler jasně vyhraněnou představu o ženách a jejich roli ve společnosti. V jednom ze svých nesčetných monologů prohlásil před nejbližšími spolupracovníky. Povinností ženy je být krásná a mít děti. Ptačí samice se stará o své peří proto, aby potěšila samečka a také sedí na vejcích. Na oplátku sameček chrání hnízdo před vetřelci. Tím bylo řečeno vše. Podle Hitlera musí světový pořádek a politiku řídit muži. Pro ženy tu není místo. Hitler začal velmi brzy trvat na podřízenosti žen mužům. Od roku 1921 si prověřoval, zda ženy náhodou nezastávají ve straně vedoucí funkce. V nejlepším případě mohly být družkami, spolubojovnicemi, ale pouze na podřízených pozicích. Německé ženě s dominantním mužem je nicméně v nacistické společnosti přidělena zásadní role. Role matky. Její povinností je dát německému národu potomky čistě germánské rasy. Nacismus si od počátku cenil role matky, kterou považoval za pilíř společnosti. I podle Hitlera taková žena představovala základní buňku státu. Čili role ženy měla v této ideologii svůj význam, zejména jako garant árijské rasy. A tím i garant právě vznikající nacistické společnosti. Ženy byly pro něj velmi důležité. Rodily děti, německé děti, naše drahé ženy, jeho ženy.
Můj bože, když o tom tak dnes přemýšlím, je to šílené. Mnohých Němek se takové antifeministické řeči dotkly. Většina z nich však nevěděla nic o boji sufražetek a na liberalizaci morálky ve velkých městech se dívala kriticky. Berlín se svým bláznivým obdobím, nevázaným nočním životem, nebyl zdaleka ideálem pro každého. Mnoho žen v té době žilo v malých městech nebo na venkově a Weimar pro ně nebyl synonymem ani pro hedvábné punčochy, ani pro emancipaci. Pokračovali v životě, na který byli vždy zvyklé. Pracovali na statcích nebo třeba v rodinném řeznictví. Vedli tradiční život a většina z nich zůstávala doma. Ocenění postavení matky a zdůraznění důležitosti rodiny bylo pro ně velmi přitažlivé. Už nejsme jen samičky, objekt zvířecí touhy. V naší roli žen jako matek máme zase právo se rozvíjet. Konečně můžeme vychovávat potomky, které budeme učit přímému jednání, hrdosti a čistotě. Nacisté však zdaleka tuto novou roli německým ženám nevnucovali. Naopak podnikali příslušné kroky, aby se ženy dobrovolně vrátily k plotnám. Od roku 1933 začal režim nabízet mladým manželským párům, které chtěli založit rodinu, úvěr ve formě dárkových poukazů. Mohl dosáhnout výše až 1000 říšských marek, tedy průměrného ročního platu dělníka. Systém vyžadoval děti, ale ne jakékoliv. První podmínkou poskytnutí úvěru byla důkladná lékařská prohlídka. Na základě lékařského vyšetření bylo rozhodnuto, zda dvojice je či není, podle nacistických kritérií, v dobrém zdravotním stavu. Čili zda manželé nemají dědičnou chorobu, nejsou neplodní, netrpí pohlavně přenosnými chorobami a podobně. Chtěli jen zdravé matky, které by zase rodily jen zdravé děti. Povinností německé matky bylo samozřejmě rodit, ale výhradně zdravé děti. Po každém narození dítěte se splácení manželského úvěru snížilo o 25%. Dluh rodin se smazal po čtvrtém dítěti. To byl také minimální počet potomků, který režim vyžadoval pro takzvané zachování německé rasy. Pokud manželské páry chtěly splnit i druhou podmínku pro získání úvěru, musely se ženy v aktivním věku vzdát svého povolání. Takto uvolněná pracovní místa obsadili muži. Výsledkem byl výrazný pokles masové nezaměstnanosti. Německo slavilo návrat k ekonomickému růstu. Vzpomínám si, jak se mi ulevilo, když jsem viděla, že po letech chaosu nastalo opět období klidu. Všechno se vrátilo ke starým pořádkům. Pro nás byly tenkrát červeno-bílo-černé vlajky s hákovým křížem jen detail. Hitler, pro jehož politické cíle byly německé matky nepostradatelné, jim projevoval velkou pozornost. Rád říkával, kolébky to jsou spící armády. Vůdce nechal zřídit i zvláštní vyznamenání, čestný kříž německé matky. Matčina přítelkyně měla 5 dětí. Udělili jí kříž matky. Hrdě ho nosila a všichni jí blahopřáli. Podobných matek bylo hodně. Rodili spoustu dětí, ze kterých se měli stát Hitlerovi vojáci. Bronzové vyznamenání za 4 děti, stříbrné za 6 a zlaté za 8. Celkem bylo vyznamenáno na 5 milionů žen. Nacistický režim s tímto tahem uspěl. Mezi lety 1933 až 1939 se počet narozených dětí zvýšil o 25%. Všechny půjčky, všechna vyznamenání byla vyhrazena pro ženy, které splnily veškeré podmínky a stály na té správné straně. Židé, sociální demokraté, komunisté nebo jiné, v očích nacistů nežádoucí skupiny, byly z těchto výhod vyškrtnuty. Člověk byl hrdý, že patřil mezi vyvolené, že stojí na té správné straně a ne na té druhé. Právě o to šlo.
stát na té správné straně. Režimem vyvolené ženy plně převzaly roli garanta německé rasy a dodavatele vojáků. Ženy se však také aktivně zapojily do politiky porodnosti. Pomáhaly při nemilosrdném výběru mezi německými občany. Režim se při prosazování svých šílených představ o rasově čistém národě potřeboval opírat o kontrolu porodnosti. Hlavní oporou se mu staly porodní asistentky. Stát je využíval, mohl tak proniknout do soukromí domova budoucích matek. V době, kdy ženy rodily převážně doma a ne v porodnicích, představovaly porodní asistentky velmi důležité důvěrnice. Stát je zahrnul do zdravotnického systému, ve kterém hrály důležitou roli. Museli hlásit jak narození dítěte, tak i jakoukoliv vrozenou vývojovou vadu. Za každé nahlášené dítě obdrželi odměnu. Když se narodilo nemocné dítě, třeba jen s prostým zaječím piskem, tedy s roštěpem, informovali zdravotní službu. Seznamy vypracované porodními asistentkami přicházely do rukou nacistických lékařů. Pro matky a jejich děti to mohlo mít někdy kruté důsledky, jak o tom svědčí tato zpráva. Rozálii Liškové byla diagnostikována schizofrenie. Podle lékařských poznatků je velmi pravděpodobné, že její děti mohou rovněž trpět těžkými duševními nemocemi. V souladu s odstavcem 1 musí být pacientka Lišková sterilizována. Největším a nejkrutějším opatřením, které nacistický režim zavedl v rámci demografické politiky, byla masová sterilizace. Asi 100 000 mužů a 200 000 žen bylo násilně sterilizováno. Brzy však tato drsná preventivní metoda přestala stačit. V roce 1939 se režim rozhodl zlikvidovat část své populace, která neodpovídala nacistickému ideálu. Cílem nacistů bylo zavést teorii eugeniky do praxe. Tato teorie je založena na absurdní myšlence, že je možné vymýtit dědičné nemoci sterilizací všech lidí trpících takovým onemocněním nebo usmrcením těch, kteří se už narodili. Mělo se za to, že se tímto způsobem dají nemoci vymýtit a nepřenesou se tak na další generace. Hitler dal svolení k masovému zabíjení, oficiálně nazvanému akce T4. Šlo o program eutanázie zaměřený na všechny tělesně a duševně postižené. Na začátku roku 1940 byl do kancléřství povolán pečlivě vybraný lékařský tým, aby se zde seznámil s tímto šíleným projektem. Součástí týmu bylo asi 20 zdravotních sester. Dozvěděli se, že budou mít na starosti zabíjení lidí, které nacistická doktrína vyhodnotí jako nevhodné pro další život. Účast v tomto programu byla dobrovolná. Nikdo nás k ničemu nenutil. Žádná z přítomných žen neměla námitky. Takže jsme před hlavním lékařem Blankenburgem složili slib mlčení. Režim vytvořil nový typ lékařského vzdělávání a při této příležitosti zavedl i nový typ výchovy zdravotních sester, které se tyto eugenické hodnoty učily. Sestry se dozvěděly, že pacienty je třeba rozdělit do dvou kategorií, na vyšší a nižší, tedy na pacienty, které je možné léčit, a na ty, kteří jsou pro společnost zátěží. Nacistický režim poskytl na základě těchto principů vzdělání více než 600 tisíců zdravotních sester. Program eutanázie T4 probíhal na utajovaných místech Německa. Oběti posílali z nemocnic do středisek eutanázie v Hadamaru, Grafeneku a Hardheimu, kde je vraždili v prvních plynových komorách v historii nacismu. Při provádění této masové čistky byly zdravotní sestry nepostradatelné.
Sestry doprovázely transporty pacientů mezi nemocnicemi a středisky eutanázie. Pomohli jim se svléknout, uklidňovali je a doprovodili je do plynových komor. Od roku 1941 se ve všech psychiatrických léčebnách říše zabíjeli postižení Němci. Měnily se jen metody. Některé pacienty nechávali umřít hlady, jiné vraždili předávkováním léků. Na této činnosti se zdravotní sestry aktivně podílely. Jako například v této nemocnici v Grossschweidnitzu nedaleko Drážďan. V souladu s nařízením doktora Herzera jsem musela uklidňovat pacienty, kteří byli příliš rozrušení nebo příliš agresivní. Ti nám přidělávali spoustu práce, neustále špinili prostěradla a plýtvali cenným zdravotnickým materiálem, protože si strhávali obvazy. Fyzicky byli příliš chatrní nebo trpěli ekzémy či smrděli. Musela jsem jim podávat vysoké dávky Veronalu nebo Luminalu. Pak upadli do spánku, ze kterého se už neprobudili. Po válce házeli zdravotní sestry svou zodpovědnost na příkazy lékařů. Ale skutečnost byla mnohem složitější. Sami diagnostikovali zdravotní stav a podle těchto informací pak lékař rozhodoval o pacientově životě či smrti. Na rozhodnutí lékaře měli tedy značný vliv. Některé z nich, jako například vrchní sestra Elza Zaxeová, vzali na sebe přímou zodpovědnost a přikazovali podřízeným sestrám tyto vraždy páchat. S pomocí porodních asistentek a zdravotních sester bylo podle odhadů zabito na 300 000 osob s tělesným či duševním postižením. Zůstaly děti, které režim považoval za hodné života v Německu. A ty se pak vydali na cestu, kterou jim určila nelítostná nacistická přesvědčovací mašinérie. Ideologové prosazovali jednoznačné stanovisko. Německé děti patří státu. V národně socialistickém duchu je třeba takovou generaci vychovávat od útlého věku, aby se z ní stali dobří, poslušní vojáci. Stále jsme zvedali paže. První hodinu ve škole nás učitel přivítal pozdravem Heil Hitler. A my jsme odpověděli Heil Hitler. Od 10 let byly dívky zařazovány do hitlerovských mládežnických organizací. Nejdůležitější byla BDM, Bund Deutscher Mädel, svaz německých dívek. Šlo o dívčí variantu Hitlerjugend, Hitlerovy mládeže. Stejně jako dalších 4,5 milionu dívek se i Elze a Líza staly členkami organizace. Po 70 letech vzpomínají na tuto povinnou organizovanost. Psal se rok 1940. Byla jsem nadšená, měla jsem uniformu, všechna děvčata měla stejnou. Byli jsme jako jedno tělo, nic jiného neexistovalo. Nesměli jsme mít jiné zájmy a musela jsem si sundat náušnice. Německá dívka nesměla nosit náušnice a líčit se. Bylo třeba, abychom měli modré oči, blonďaté vlasy, chodili rovně a byly bílé jako sníh. Hodně jsme zpívali, vyprávěli si různé historky, smáli se. O víkendu jsme jezdili na venkov, kde jsme zapalovali táborák. Bylo to velmi romantické. Ráda jsem se takových setkání účastnila. Byla jsem jedináček, takže jsem byla v kolektivu šťastná. Cítila jsem se důležitě a taky jsem na to byla pyšná. Hrdost a pocit sounáležitosti s komunitou. Organizace BDM představovala pro mnoho dívek druhou rodinu. V některých případech však mladé členky od rodičů vzdalovala. Někdy byla dokonce příčinou konfliktů v rodinách.
Matka mi jednou řekla, víš, Hitler a ti jeho spolupracovníci jsou jako ostatní politici. Pracují jen pro svůj vlastní prospěch. Vzpomínám si, jak jsem se s ní pohádala. Řekla jsem jí, ne, mami, jsou to idealisté, chtějí jen naše dobro. Písně, sport nebo charitativní akce slouží ve skutečnosti k cílenému šíření principů nacistické ideologie a standardizace myšlení. Naše Führerin nám vyprávěla o Adolfu Hitlerovi. Říkala, že Hitler zachránil německou zemi před Židy. Tvrdila, že Židé jsou podlí lidé, že jen půjčují peníze a že jim nesmíme věřit. Že takové lidi nepotřebujeme, že půjdou všichni do pracovních táborů. Donekonečna jsme opakovali stejnou oficiální frázi. Židé jsou naše neštěstí. Zástupy mladých dívek vychovávaných v duchu eugenické, rasistické a antisemitské ideologie jsou připraveny sloužit cílům Třetí říše. Oznamuji, že na výzvu odpovědělo 5000 dívek z BDM a 52800 chlapců z Hitlerjugend. Hitler měl s nimi velké plány. Měli osídlovat Lebensraum, životní prostor, který se rozhodl dobýt ve východní Evropě. Rok 1939. Obsazením poloviny Polska Hitler posunul hranice říše. Teď musí svá nová teritoria germanizovat a osídlit. Nacistický režim se rozhodl sem přesídlit takzvané Volksdeutsche, německé menšiny z Rumunska, z Pobaltí a dalších zemí. Většina z nich už ani německy nemluví. To ovšem nevadí, stačí, když z pohledu nacistické ideologie mají ty správné, i když vzdálené předky. Tyto skupiny obyvatel se měly proměnit v dobré nacisty. Řídili je a vedli poradci vyslaní z Německa. Při realizaci tohoto gigantického kolonizačního projektu, opěvovaného jako historický zlom pro budoucnost Německa, nemohou samozřejmě chybět ženy. Ženské organizace si na okupovaných teritoriích tvrdě nárokovaly své místo. Tvrdili, že mají v tomto velkém projektu své poslání. Tato území byla mladým ženám představena jako skvělá příležitost k získání prvních pracovních zkušeností. Kromě toho také udělají něco užitečného pro Německo. Byla jim přislíbena práce se samostatným rozhodováním, příležitost prosadit se a vložit svůj talent do služeb velké věci. Takové sliby byly pro dívky i ženy nepochybně velmi lákavé. Východ tě potřebuje. Tato výzva ze strany státu se setkala s velkou odezvou. Odpovědělo na ní téměř 500 000 žen. 20letá Elze patřila k ženám toužícím po dobrodružství. Pod vlivem propagandy odjela učit jazyk budoucí malé Němce. Právě svítalo, když jsme projížděli vlakem přes Polsko. Bylo to opravdu krásné. A najednou jsem měla pocit, že jedu do vlasti, kterou ještě neznám. Na ten pocit nikdy nezapomenu. Pionýrské nadšení sdílí Elze s mladou Berlíňankou Melitou Mašmanovou. Melita, bývalá členka BDM a fanatická nacistka, zažádala po maturitě o přeložení na polské území připojené k říši, takzvané Wartegau. Pracovala jako velitelka skupiny dívek, jako velitelka kolonizátorek. Byla jsem šťastná, že mohu pracovat ve Wartegau.
Já i mé kamarádky jsme považovali za čest, že můžeme pomáhat našemu lidu a kultuře při podmaňování tohoto prostoru. Měli jsme pocit, že nás čeká velké dobrodružství. Že mladé ženy odešly z domova, že získaly nezávislost, byla pro ně jistá forma emancipace. I když se to odehrávalo v rámci ideologie, která neměla s emancipací nic společného. Jenže svá dobrodružství prožívaly dívky na úkor místních obyvatel. Na 100 000 Poláků muselo bez milosti opustit své domovy. Úkolem Melity a dalších dobrovolnic byla příprava na příchod nových osadníků, kteří budou bydlet ve zkonfiskovaných domech. Většina domů byla plná špíny. Byl to ten slavný polský brajgl a my měli pocit, že je nejvyšší čas, aby tyto oblasti převzali čistotní němečtí rolníci. S obětavostí a nadšením proměňovaly kolonizátorky polské a židovské domy a vesnice na německé. Podíleli se také na zabavování oděvů a nábytku, které pak byly rozdělovány nově příchozím. A bezmocní místní obyvatelé museli sloužit novým vládcům. V té době jsem měla 14letou Polku. Její otec byl tesař. Rodinu, původně z vesnice, vyhnali z domu. Bydleli pak v chatrči někde mimo vesnici. Věděla jsem, že je to špatné, ale prostě to tak bylo. A oficiálně se o tom nesmělo pochybovat. Čteme-li si propagandistické brožury, musí nám brzy dojít, že si režim uvědomoval, že by mladé dívky mohly mít s místními obyvateli soucit. To samozřejmě nechtěl. A tak propaganda učila dívky ovládat emoce. Museli vidět jen účel svého poslání. A tím byla samozřejmě zářná budoucnost Německa. Když jsem v té vesnici pracovala, myslela jsem jen na jedno. Musím zde být kvůli svým žákům. Potřebují mě. Výměnou za bezchybné plnění závazku dodržel režim slib. Mladé ženy získaly odpovědnost a moc, které by jinak nikdy nedosáhly. Když byli polští dělníci líní nebo drzí, německé farmářky si přišly pro mě. Jednou jsem dokonce musela nějakému mladíkovi vlepit facku. Ženy zde měly výrazný prostor pro rozhodování. Uvědomte si, že šlo o velmi segregovanou společnost, kterou lze označit za apartheid. Každý, kdo patřil k německé rasové komunitě, měl nad místními lidmi, včetně mužů, obrovskou moc. Jedno bylo nepochybné. Ženská pracovní síla se stala pro režim nepostradatelnou. V roce 1941 se území pod nacistickou nadvládou rozkládalo od Atlantiku až k branám Moskvy, což vyžadovalo kolosální administrativní aparát. V řadách Wehrmachtu pracovalo 500 000 pomocných pracovnic, ve službách SS 22 tisíc a v říšských pracovních agenturách, ve veřejném sektoru, ale také v represivních složkách jako gestapo bylo zaměstnáno na 50 tisíc úřednic. Člověk si představuje drobnou sekretářku za psacím strojem, které se vlastní dění netýkalo, ale někdo přece musel dělat během výslechu poznámky. Některé výslechy probíhaly stejně jako na dnešním policejním komisařství, v kanceláři za stolem, ale jindy byli lidé mučeni v izolovaných místnostech, aby nebyl slyšet jejich křik. A i tam seděly ženy, které pořizovaly zápisy. A rovněž sepisovali seznamy zabaveného židovského majetku a vypracovávali rozsudky smrti.
Ty nejhorlivější dokonce vytvářely až šokující dokumenty, jako například tento seznam popravených baltských a běloruských židů. Při této práci prokázala sekretářka hrůzostrašnou kreativitu. Ženy přiřazené do různých správních institucí říše věděly o všem. O pronásledování, o násilí vojáků Wehrmachtu, o trestných výpravách proti partizánům. Věděly o všem. Někdy v klidu své kanceláře dokonce rozhodovali o životě či smrti některých vězňů. Svou práci popisuje sekretářka varšavského gestapa následovně. V den poprav nám přinesli hromadu spisů. Pokud jsme jich měli 100 a mělo být popraveno 50 lidí, tak výběr záležel jen na úřednicích. Někdy jedna řekla druhé. Hele, Eriko, co kdybychom přidali ještě tady toho? Šlo evidentně o běžný postup, který ke státnímu aparátu patřil, jenže přispěl ke smrti milionů lidí. Na říšských pracovních úřadech přidělovali sekretářky dělníky na práce, ve kterých byly podmínky tak hrozné, že je tam mnozí nepřežili. I když byly nahony vzdálené bojům na válčišti, staly se tyto ženy součástí vraždící mašinérie. Za psacími stroji se ve službách režimu měnili ve spolupachatelky vražd. Třetí říši se podařilo do vražedného počínání zapojit všechny ženy, i ty, které žádnou oficiální funkci ve státním aparátu neměly. Manželky příslušníků SS. Ty také hrály svou roli, pomáhali manželům, kteří se proměnili v brutální stroje na zabíjení. Stroje na zabíjení, to byly právě jednotky SS, elita Třetí říše. Někteří jejich příslušníci tvořili takzvané Einsatzgruppen, pohotovostní jednotky smrti, které postřílely statisíce lidí. Jiní pracovali v koncentračních táborech, kde Židé z celé Evropy umírali v plynových komorách nebo pracovním vyčerpáním. Manželky musely projít výběrem podle striktních kritérií. Aby pár mohl uzavřít manželství, musel předložit až 150 dokumentů prokazujících árijský původ po 4 předcházející generace. Takové prověřování úspěšně podstoupilo na 240 tisíc žen. Ženy příslušníků SS, mluvíme o manželkách, sestrách, ale i dcerách, měli v tomto systému velmi privilegované postavení. Pokládali se za nacistickou elitu. V rámci režimu hráli SS zcela ojedinělou roli. Manželky byly důrazně vybízeny, aby následovali své manžele na místo pracovního určení. Tam měli přesně vymezenou úlohu. Ženy následovaly své muže na východ do koncentračních táborů a museli je podporovat v namáhavé práci. Uprostřed veškeré té hrůzy zajišťovali rodinný život a vychovávali děti co nejblíže otci. Měli umožnit svým manželům, aby regenerovali síly a byli další den opět připraveni pro výkon své hanebné práce ve jménu říše. Jednou z takových žen byla i Lina Heydrichová, manželka zastupujícího říšského protektora SS Reinharda Heydricha, organizátora plánu na vyhlazení židů z Evropy. Usídlila se v zámku za Prahou, zatímco její manžel nařizoval v zemi popravy. Reinhard i já jsme šťastní. Je rád, že sama zvládám všechny problémy domácnosti. V práci musí být po celý den k dispozici ostatním. Je povinen stále přijímat rozhodnutí, někdy i obtížná. Takže si velice cení klidného domova. Některé manželky členů SS byly dokonce na místech masakrů přítomné. Účastnili se rovněž banketů na oslavu konce hrůzostrašného pracovního dne. Večer čistili krev z bot svých manželů nebo snoubenců. Oblíbeným koníčkem těchto fanatiček, lhostejných k veškerým hrůzám, byly návštěvy geta, kde nacisté v nelidských podmínkách izolovali židy od zbytku Evropy. O getu píše z Lodže svému snoubenci i Ingrid Greiserová, dcera velitele Wartegau.
Víš, tady je to opravdu skvělé. Celá jedna část města je uzavřená a obehnaná ostnatým drátem. To, co vidíme za ním, je lidský odpad. Ti lidé se jen potloukají po ulicích. Každý musí mít na sobě dvě žluté hvězdy, jednu vpředu a jednu vzadu. Na tohle přišel táta. Hrdě to nazývá hvězdnou oblohou lodže. Víš, člověk opravdu nemůže mít s těmi lidmi soucit. Oni nevnímají věci stejně jako my. Vůbec si neuvědomují, jakému ponížení jsou vystaveni. Tyto ženy zůstávaly se svými otci, snoubenci či manželi i proto, že jim z toho plynulo mnoho výhod. Zejména v koncentračních a vyhlazovacích táborech. Do Osvětimi si velitel Rudolf Hess přivedl ženu Hedviku s 5 dětmi. Bydleli ve vile se zahradou 300 metrů od krematorií a poblíž cel, kde byli vězni mučeni. Jejich křik byl slyšet až do Hessova obývacího pokoje. Uvědomte si, že paní Hessová zastávala v komunitě důstojníků SS jisté společenské postavení. Její manžel jezdil do Berlína. Ona často pořádala recepce, vedla velmi pohodlný život. Měla k dispozici spoustu služebnictva, které samozřejmě tvořili vězni z tábora. Paní Hessová při pořádání opulentních večeří i doplňování svého šatníku využívala sklad tábora, kam se ukládal veškerý majetek odcizený vězňům. Bez jakéhokoliv oficiálního pověření si všechny ženy příslušníků SS nárokovaly neomezené právo na hmotný majetek i na vězně, kteří byli do tábora deportováni. Všechny ty ženy využívaly pracovní sílu z tábora. Vybírali si vězně, kteří pak pracovali jako služebnictvo či jako zahradníci nebo údržbáři. Samozřejmě se obohacovali tím, co se dalo v táborech vzít. A to vše získávali za cenu utrpení vězňů. Ty ženy brali vše, co se jim dostalo pod ruku. A věděli moc dobře, co to je za věci. Šokující snímky manželek důstojníků SS, vyparáděných, nalíčených a velmi dobře živených, vznikly jen několik desítek metrů od kremačních pecí a kontrastují s každodenním nelidským zacházením s oběťmi. V podstatě neznáme žádný příklad, kde by ženy příslušníků SS odmítly nebo měly jen námitky proti práci svých manželů. Naopak se tyto ženy o práci manželů skoro nezajímaly. Navíc byly také fanatickými nacistkami. Hessova rodina žila v Osvětimi v takovém přepichu, že Hedvika prohlásila: tady chci žít i umřít. Manželky příslušníků SS byly prospěchářky využívající systém. Nejlepší roky svého života prožili vedle továren na smrt. Za takové výsady však může režim po ženách mnohé vyžadovat. Dokonce po nich chce to nejhorší, aby se staly dozorkyněmi v koncentračních a vyhlazovacích táborech a tím se přímo podíleli na mučení a zabíjení milionů lidí. Dozorkyně v koncentračním táboře. O toto hrůzné povolání začal být velký zájem od roku 1943, kdy se nacistický režim rozhodl změnit koncentrační tábory na zdroj otroků pro německý průmysl. Pokud chtěli velké podniky využít pracovní sílu deportovaných žen, museli pro ně zajistit dozor. Většina z nich pocházela z lidových vrstev a mnohé ani neměly skutečné povolání. Pracovali dříve jako služky nebo pomocnice v továrnách či na statcích. Byly to pracovnice bez jakékoliv kvalifikace. V dopise jedné z kandidátek zpráva koncentračního tábora v Ravensbrücku velebí výhody nabízeného zaměstnání. Pro tuto pozici není vyžadována žádná odborná kvalifikace, protože jde pouze a jednoduše o dohled na pracující vězně. Šlo o snadno zvládnutelný úkol, daleko od montážních linek, s nabídkou velmi atraktivních výhod. Například těchto služebních bytů v bezprostřední blízkosti koncentračního tábora. Ty ženy se staly státními úřednicemi,
Dostávali dobrý plat, měli zajištěné zdravotní pojištění a příspěvek na důchod. Tato práce je skutečně mohla posunout na společenském žebříčku. Nosili uniformu a stali se součástí pomocných sil jednotek SS. Všechny dozorkyně začínaly kariéru v ženském táboře Ravensbrück, 80 kilometrů od Berlína. Bylo jich zde vyškoleno na 4000. Nové zaměstnankyně, které nevěděly, co mají očekávat, rychle díky zkušeným dozorkyním zjistili pravou povahu své práce. Ravensbrück, to byla škola brutality. Od chvíle, kdy jsme vystoupili z vagónu, jsme slyšeli křik. Všemožně nám nadávali. Měli stejně jako vojáci SS něco jako obušek, kterému se říkalo gumy. Byl dost dlouhý, aby nás s ním mohli pohodlně tlouct. Měli vysoké boty, kterými do nás snadno kopali. Všechny tyhle důstojnice jsme pak viděli během pobytu v táboře, jak kopají do žen ležících na zemi. Někdy je ukopali až k smrti. Z těch žen se staly vražetkyně. Dozorkyně měly právo kdykoliv z práce odejít. Stačilo podat si žádost, kde vyjádřili své přání toto místo opustit. Neznáme jediný případ ženy, která by měla poté, co odmítla stát se dozorkyní v táboře, potíže. Drtivá většina se rozhodla pokračovat a dohlížet na vězenkyně přidělené do různých textilních dílen. Ženy rovněž pracovaly ve stavebních četách, a to do naprostého vyčerpání. Ve snaze zrychlit pracovní tempo dokázaly být dozorkyně mimořádně brutální. Ženy se od mužů příliš nelišily. Mužům stačilo jen několik dní, aby přivykli násilí tvořícímu součást jejich práce. A u žen to bylo obdobné. Ještě se ujišťovali, že to vše dělají pro dobrou věc, že budují novou společnost, což jim jistě pomáhalo pustit realitu z hlavy. Hrál tu roli i psychologický faktor. Najednou získali moc nad jinými lidmi, nad ženami, které přišly z jiných, mnohdy vyšších společenských vrstev, které přišly z Polska, Francie, Itálie a mohly rozhodovat o jejich osudu. Ty ženy měly naše životy ve svých rukou. Měly právo rozhodovat o našem životě či smrti. Na to nesmíme zapomínat. A mohli se třeba z nějakého naprosto pitomého důvodu rozhodnout, že vás zbijí, nebo že zemřete. Moc dozorkyň nad vězenkyněmi a jejich nové sociální postavení vítězily nad utrpením, které každý den způsobovaly tisícům žen. Fotografie, které nám zanechali, ukazují dvě věci. Na jedné straně píchu, s jakou svou práci vykonávali, a hrdost na své nové sociální postavení. Na druhé straně vidíme idylické prostředí, ve kterém vedli příjemný život. Ty ženy nám chtějí namluvit, že být dozorkyní je práce jako každá druhá. Na zadní straně jedné z těchto fotografií si můžeme přečíst. Jako vzpomínku na krásná léta služby svým rodičům. Tady je můj milý a věrný pes Greif. Vaše Herta. Brutální a nelítostné dozorkyně se podílely na utrpení a smrti milionů žen v nacistických koncentračních a vyhlazovacích táborech. Stejně jako muži se provinili zločiny proti lidskosti. Přesto se jich po válce před soudem zodpovídala jen hrstka. Rok 1945. Při osvobozování koncentračních táborů svět poznává hrůzy nacistického režimu. Také odhaluje, že se na těchto zločinech podílely i ženy.
Některé dozorkyně, nejviditelnější stoupenkyně nacistického režimu, budou postaveny před spojenecké soudy. Všechny vinu odmítají a snaží se minimalizovat svou roli. Považuji se jen za malé kolečko celého soukolí. Nemohla jsem si dělat, co jsem chtěla. Byla jsem omezována stejně jako ostatní, co byli ve vězení. Jsem nevinná. Rovněž tvrdili, že vykonávali pouze svou práci, že jen dohlíželi na vězněné a že vězenkyně byly neposlušné, takže pokud se někdy přistoupilo k násilí, pak to bylo po právu. Ale většinou veškeré projevy násilí popírali. Když byly konfrontovány se svými činy, říkali, že byly přepracované, psychicky vyčerpané. V prvních poválečných procesech byly některé z nich odsouzeny k smrti a pověšeny, stejně jako muži. Spojenecké justiční orgány také stíhaly sestry zařazené do programu eutanázie, například Elzu Zaxeovou z Grossschweidnitzu. Po rozsudku, který ji poslal na 15 let do vězení, se snažila své činy ospravedlnit. Musela jsem přemoci velké zábrany, když jsem těm chudákům měla podávat vysoké dávky léků. Své osobní pocity jsem však ze soucitu k nemocným překonala. Navíc jsem jednala na příkaz ministerstva. To oni by měli nést odpovědnost. Procesy s ženami, tehdy vysoce medializované, však byly pouze výjimkami. Drtivá většina dozorkyň a zdravotních sester proklouzla s kulinami spravedlnosti a unikla odsouzení. Většině dozorkyň se podařilo bez problémů zmizet. Představa žen, které jsou přece mírumilovné od přírody, bránila lidem si uvědomit, kolik jich ve skutečnosti bylo. Po velmi dlouhou dobu ani nebyl jejich počet známý. V poválečném období si tyto ženy jednoduše o svatbě změnily jméno a v nově se rodící německé společnosti se ztratily. Některé ženy, například sekretářky či manželky příslušníků SS, spravedlnost zcela opominula. K soudům je předvolali jen v případě, kdy měli svědčit proti svým nadřízeným a manželům. Soudci vycházeli ze zásady, že už jen prostý fakt, že jsou ženy, z nich odpovědnost snímá. Na tuto strunu německé ženy samozřejmě hrály. Byl to způsob, jak spravedlnosti uniknout. Bývalé fanatičky Třetí říše se brzy po válce rozptýlily mezi obyvatelstvo. Vyznamenání Kříž matek i mnoho kompromitujících fotografií zmizelo na půdách nebo skončilo v popelnicích. V důsledku nedostatku mužů, kteří buď padli nebo byli drženi jako váleční zajatci, pak v prvních poválečných letech na těchto ženách spočívala budoucnost Německa. Podařilo se jim vytvořit vlastní legendu a vymazat všechna podezření z odpovědnosti za zločiny Třetí říše. V českém znění Tomáš Borůvka, Simona Prasková, Jana Hermachová, Daniela Bartáková, Andrea Šebek-Procházková, Zuzana Hofmanová a Michal Gujáš. Překlad Radoslav Zíbar, odborná spolupráce Jaroslav Falkoun, dramaturg Jan Handl, mistr zvuku Leoš Martinek, vedoucí produkce Marie Přívracká, vedoucí dramaturg Daniel Macho, vedoucí realizace převzatých pořadů Pavel Fuchs, režie českého znění Tomáš Jančařík. Vyrobila Česká televize 2019.